Ahoj děti. Stranu, která má označení 11 a nadepsání A11, zakončíme pátým cvičením. Tak, přečtěte si zadání, už po několikáté podobné, spočítej a napiš. Tentokrát budeme počítat tady ty pyramidy. Tak si první vypočítáme společně. Tak čím začneme? Kterou, kterou trojící čísel? Asi tady tou mini pyramidkou, protože vy víte, že když sečteme ty spodní dvě cihličky, tak nám musí výjít ta cihlička, která je nahoře, 1 plus 1 rovná se 2, nebo to můžeme také říkat jako rozklad. Dvě rozložíme na 1 a jedna. Tak přeměníme pastelku a podíváme se sem. To je pro nás taková kontrola. 12 rozložíme na 10 a 2, protože 10 a 2, 10 plus 2 rovná se 12. No ale máme tady ještě jednu volnou, jedno volné políčko. Tak 10 rozložíme na, a tady máme 1, takže na co a 1, na 9 a 1. Možná, že je to pro vás. Téma barvičkama takhle složité, tak jsem to vygumoval, bezva, výborně, tak první máte vypočítaný, to jsem ukázal, jak se to má dělat, druhou a třetí pyramidu zkuste sami, tak do toho, výborně, tady jste měli, Lehkou práci vlastně tady nahoře, tam jste nemuseli dělat vůbec nic. 11 rozložíme na 11 a 0. No a potom další lehká práce je tady, takže 0 rozložíme na 0 a 0. No a poslední, co vám tady zbylo, rozložit 11 úplně stejně jako v té mini modré pyramidě. Na 0 a 11, 11 a 0. Tak, to máte, tohleto. Tak já to zase smažu. No a pokračujeme dál. Co tady? Tady bylo asi nejlehčí začít. Tady, protože dvě spodní cihličky dávají tu horní. 2 plus 3 rovná se 5. 5 rozložíme na 2 plus 3. Kontrola mohla být tady. Tak, takhle. 10 rozložíme na 5 plus 5. No a zakončili jste to tímhletím rozkladem. 5 rozložíme na 3 plus 2. Tak, zase to smažu. A dáme řešení, svítíme všude zeleně takhle. Tak, takhle by to mělo být. Máte to taky tak? Oni ty pyramidy se nám trošku jako stížili. Dřív tam byla vždycky jenom dvě čísla na výběr. Teďka jich je tady víc. Takže, jestli to máte dobře, gratulace a jsem moc rád.